Po celkem pohodovým prvním poločasu a vedení 2-0 byl druhý poločas trošku zbytečně nervózní, si myslím. Co říkáš, Honzo, jako asistent trenéra? No, tak já bych určitě začal tím, že ten první poločas bych rozdělil určitě na dvě části. A to bylo těch prvních 25-30 minut, kdy jsme vystupovali dobře, dobře jsme presovali nahoře. V podstatě jsme v Budějovice nepouštěli do nějakých těch hry, kdy to hrajou rychle nahoru. Dobře jsme drželi střed, dobře jsme vystupovali na ty kraje. A samozřejmě se nám z toho rodily i šance, které jsme dokázali oproti třeba dřívějším zápasům, tak jsme dokázali zakončovat střelbu. I když ta střelba byla tečovaná, tak samozřejmě to ale plodilo zase další standardní situace, v kterých jsme teda vytvářeli si tlak. Pak teda se povedlo to, že jedna ta střela tečovaná tam šťastně zapadla, kdy teda šili to vystřelil tady z poza vápna a ta tečovaná střela v podstatě spadla do brány. Takže to bylo určitě dobře. Ale pak právě po tom gólu bych to rozdělil na tu druhou část, kdy v podstatě asi nějaké uspokojení, že jsme ty Budějovice nepouštěli do nějakých větších šancí, tak jsme trošku polevili, najednou jsme byli v té rozehrávce o krok později a z toho trošku začali tizit Budějovice a samozřejmě jsme se dostali pod nějaký tlak. O penaltový situaci se zmiňovat nebudu, ale chtěl bych se zeptat, byl ten hráč určený na pokutový kop, nebo jak to tam máte nastavené? Byl určený. Takže šel sám od sebe? Šel sám od sebe, byl určený. No, šel sám od sebe, byl určený, takže věděl, že to mají kupat. Uh-huh. Protože ten gól byl naprosto suverénní. No. Ten druhý poločas, by si k tomu řekl co? Tak v kabině samozřejmě jsme si řekli, že dál nesmíme přestat hrát, že bychom měli dál držet tu naši hru, která se nám dařila. V podstatě i oproti minulému zápasu jsme trošku změnili rozestavení. Dali jsme do středu zkušený hráče, na kraj jsme dali hráče, kteří jsou trochu vyjádější, takže to se nám povedlo tohle a právě to se nám dařilo a fungovalo nám to v tom prvním poločase. Chtěli jsme se k tomu navázat i v tom druhém poločase, bohužel asi nějaká, řekněme, lehčí únava, nebo bylo to takových těch 15 minut, kdy se nám to ještě trošku dařilo, vytvářeli jsme si šance. Tady v podstatě jsme třikrát nedokázali dorazit na brankový čáře, aby jsme dali ten rozhodující třeba třetí gól a mohli to dohrát v klidu, což se nám nepodařilo. A pak teda jedna šťastná střela, která byla spoza vápna, kterému to tam zapadlo v podstatě za záda. Parádně to trefil, samozřejmě zaplavalo to, ale to trošku nakoplo ty Budějovice a začali si vytvářet nějaký takový větší tlak a museli jsme na to navázat nějakým střídáním, obměnit hráče, aby jsme dokázali fyzicky to udržet. Ale myslím si, že se nám to nakonec povedlo. Takže mě nezbývá nic jiného, než pogratulovat k prvním třem bodům do tabulky. Děkujeme. A ještě pozvi diváky na další zápas, který se bude hrát už za týden. Tak za týden hrajeme opět doma. Budeme tady mít Králův Dvůr, což samozřejmě zase určitě nebude lehký zápas. Pojedou se momentálně, myslím si, že prohráli, takže tři zápasy mají 0 bodů, takže určitě velmi těžký zápas. Děkuju. Díky.